Takže dobrý večer, ale i dobré ráno, dobré odpoledne, vítám vás, naše milé divačky a diváky. Vítám i Karla Růžičku. A Milana Rokitku. U doufejme skutečně nekonečného seriálu, co si přečtete v Halo novinách, jediném českém a levicovém deníku k tomu, což v dnešní situaci je skutečný unikát. Takže na sobotu a neděli, co jsme připravili, co pilné včelky, redaktorky a redaktoři přinesli? No, co přinesli Halo Morning pro 10. a 11. září, tak na titulní stránce vidíte, že teda penzijní reforma je podvod. Doplním jenom, že jsme zrovna vyposlechli pana premiéra. Ano. V událostech, komentářích, tak myslím, že budeme moc pružně reagovat. Vlastně všechny ty materiály na té titulní stránce jsou věnovány tomu, co se děje v poslanecké sněmovně. Kromě otvíráku penzijní reformy podvod, další článek novela zákoníku práce poškodí zaměstnance, čili to jsou ty nejdůležitější věci, které Halo noviny rozevírají. Ze zahraničí je to informace ze Spojených států, výpadek proudu pro 6 milionů. Nejprve na Letmo proletíme tak rychle. Halo noviny na dalších stránkách a sociální změny v sociálních zákonech. Novela zákoníku práce se odborům nelíbí. Rozhovor je s Pavlem Kováčikem, předsedou poslaneckého klubu KSČM. Neústavnost reform se ještě prohloubila, čili je to na aktuální téma, co se děje vlastně v poslanecké sněmovně. Na severu bude horko, Šluknovský výběžek a demonstrace a protidemonstrace, které se chystají právě teď o víkendu. Na zahraničních stránkách další Obamův pokus dát Američanům práci, čili návrh na opatření, jak snížit vysokou nezaměstnanost ve Spojených státech amerických. V tom zahraničí samozřejmě dál se probírá neštěstí v Rusku, letecké vadný chod motorů před havárií byl zjištěn a situace postupuje i na Blízkém východě, neboť Turci chtějí doprovodit příští námořní konvoj do Gazy vojenskou účastí, čili zdá se, že se tam situace trochu zostřuje. Na pomalé stránce též situace z islámského nebo arabského světa, a to konkrétně z Libie, zbraně si bere, kdo chce. Džamahirie, ano. Tak to jsou asi ty nejdůležitější věci. Tak letmo na Toulkách zoufalý otec a nedočkavý syn o nejstarších Přemyslovcích. Bonus, Klára. Teď si musím nadozít oči. Kolomazníková, rozhovor s ní. Stejně tak i vlastně článek o Daře Rolinsové. Čili to jsou ty nejdůležitější informace takhle tomu. Tak z Halo novin. To je ten základní přehled, ale pojďme tedy, Karle, na to, co skutečně hýbalo obrazovkou před chvílí. Dívali jsme se tady s Karlem trošku docela, bych řekl, konsternovaně. Je to něco podobného, jako dá se říct, že největší sledovanost mají požáry, popravy a podobně, takže asi budou mít i rozhovory s premiérem Nečasem podobný efekt, protože je to něco jako fascinace zlem prostě. Je to zajímavé. To zlo, jak je fascinující pro člověka. Třeba ta penzijní reforma, to je víceméně docela takové čiré zlo. Tady to píšeme, penzijní reforma je podvod. To znamená, že je to něco škodlivého pro ty lidi, kteří vlastně budou připraveni o peníze. Tak jak to bude, Karle, vlastně? No, škodlivé to jenom to bude pro většinu a bude to velmi výnosné pro někoho. Takhle vlastně jedna z těch otázek. 10% populace, nebo... Všichni obávám se, že dokonce ne. Těch 10% si tady nepřihřeje moc na tom polivčičku a dokonce mám pochybnosti, že to budou, že ty největší rozinky se zobnou tady v České republice. Myslím si, že z největší rozinky se zobnou finanční korporace zahraniční. Aha. A my budeme jenom takové tupé ovce vazalské. Myslím, že to nebohá paní Dvořáková velice dobře řekla, že takové vazaly, jako jsou Češi, těžko někde hledat. A toto důchodová reforma a
druhý pilíř penzijní, tak to je klasická ukázka. Například předseda UVP s tím položil jasnou otázku. Ministr financí ani celá česká vláda není schopna odpovědět na otázku, jestli je nebo není možné, aby majitele těchto soukromých fondů nejen zkrachovali, ale zároveň odešli z České republiky s penězi a nikdy je sem nevrátili. Premiér se tedy dušoval, že nic takového se nestane, že majetek fondů bude oddělen od majetku, tedy správců fondů. Nedovedu si představit stejně, Milane. Jestliže teda, co jste měl penězi, oni udělali, oni je naspouli do slavníku nebo do svých pohovek, ne, oni je nedají do pohovek, že ano, nevyspouli do křesce, vrhnou je na trhy cenných papírů. Co za to koupí? Já si dobrou velice dobře představit a jsem jistě mnoho československých a českých občanů si vzpomene na investiční privatizační fondy, které také nakoupily akcie. Ano. Prodávali akcie a furt prodávali, odešli jako ten dědeček s tou krávou na ten trh a vrátili se s jehlou v klopě, která jí někde vypadla, když přelezali plot. Takže jako to bude ten majetek, který těm lidem zbyde, to bude ta jehla v té klopě, ten odznáček toho penzijního fondu asi. Možná zůstane. Jako tu cestu naznačil pan Madoff. Ve Spojených státech ten problém řešil, ty jsi říkal, že to nebylo třeba strkat do pohovek, ale on vlastně částečně strkal do své vlastní kapsy, ty peníze, které mu tam proudily, ukazoval všem těm kontrolorům, dokonce se jim vysmíval, jak tam jsou takové ty reportáže, to jsou takový mladíci, kteří tam přišli, kteří byli tak jaksi omráčeni tím, že můžou přijít na kontrolu k takovému prostě finančníkovi vyhlasnému, že tam žádali o místo u něj v kanceláři třeba, jako, že by se rádi zaučili a podobně, takže podle toho ta kontrola vypadala, on se jim tam smál, koho to tam posílají. A on skutečně část těch peněz bezostyšně strkal do vlastní kapsy a těch výkazů psal stále stejná čísla, která uspokojovaly ty, jaksi, kteří investovali, ale ty peníze tam samozřejmě nebyly, ani tam být nemůžou. Možná, že to mělo mít určitý edukační význam od něj, aby lidé tomu už tomu systému přestali věřit a jako začali se zajímat o nějaké lepší systémy, protože je jasné, že on nemohl jim zhodnocovat ty prostředky tak, jak oni si představovali. Prostě to není v rámci ekonomických nějakých možností, že? Ale připisoval jim tam ty čísílka a usmíval se a oni jim tam nosili další a další miliony. No a takovým způsobem může probíhat i samozřejmě jako ta privatizace, protože on to tam nazval, myslím, Slávek Sobotka v té své řeči, že jo, taky ve sněmovně, že to je částečná privatizace prostě penzijního fondu, s tím, že ty výnosy, který jsi říkal, že to nebude ani těch 10%, řekněme, že to může být tak 5% těch lidí, kteří na tom vydělají, tak to ještě jim zaplatíme my, všichni ostatní, ty, já, naši diváci, zvýšením DPH, že jo. No. A ten teoretický výnos po těch 20-30 letech posílání peněz na ten účet je skutečně spíše teoretický než praktický. Tento plán, který je předsedou vlády České republiky, opět strašil demografickým vývojem v té televizi. Přitom jasné, že rozvinutí té důchodové reformy, kterou připravil jeho tým, by ještě naopak demografický vývoj zhoršil, protože ženy by potom, aby z toho důchodu něco měly, aby vůbec na něj mohly naspořit nějak, nebo aby si mohly přispořit, tak by už teda neměly ty dvě děti, protože jako každé dítě je vytrhne z toho pracovního procesu a od mest a od příjmu, takže by měly jenom jedno dítě. Takže jako to je skutečně jako výsledek, jako noha. Takže naopak druhý pilíř, jestli něco udělá v demografickém vývoji, tak to, že ho zhorší, ještě více roztáhnou tedy nůžky mezi produktivní částí populace a tou nabývající již neproduktivní částí populace. Jestliže hovořil premiér o tom, že třeba diverzifikovat rizika, už jsme se o tom bavili s Milanem, není bezpečnější a stabilnější ekonomická operace než průběžný důchodový systém. Žádné investice do dluhopisů, akcí, výzkumu, vědy, buchví, čeho dalšího jiného si vymyslíme, do sportu, do umění. Nic není tak bezpečné a trvanlivé jako průběžný důchodový systém.
To právě obzvlášť v té době, které žijeme, jako kdyby ten člověk, pan premiér Nečas, se vůbec nepozoroval okolí, co se všude děje, tak tady se nám hroutí dluhopisová krize, jižní křídlo celé eurozóny. To znamená, že pokud ty penzijní fondy nakupovat mají jaksi dluhopisy, tak z toho nezískají vůbec jaksi nic. Že pokud měli a měli, tak potom to zase zaplatí občané těm bankám, které půjčovali, že a vlastně musí saturovat, vyplatit jenom ty bankéře a splácet ty dluhy. Takže to je úplně jako dvojnásobná škoda. A akcie. Není to tak dlouho, pan Nečas to určitě musel také zaregistrovat v baště kapitalismu ve Spojených státech, kde nás učili, jak je to všechno ošetřeno, ohlídáno, tak řekneme třeba Enron, WorldCom a tyto firmy, a to asi není ještě všem dům konec, a to byly skutečně akcie s tím vysokým nejvyšším snad ratingem, že? Nebo cenné papíry garantované americkou vládou, hypoteční zástavní listy, tak ty nám vlastně udělali, nastartovali tu finanční krizi, protože taky se jenom zjistilo, že žádný výnos, že bohužel ti lidé, co si postavili ty domky, tak už nejsou schopni je splácet a byly tam dokonce vystěhování místo, aby se trošku ty splátky rozložily a prodloužily. Takže ať nám řeknou ti lidé, do čeho tedy chtějí investovat. Protože pokud se ptáme vlády nebo ministrů, vlastně který sektor naší ekonomiky by se měl rozvinout, aby právě se podpořila ta výroba, aby se podpořila vlastně potom ta poptávka těch lidí, kteří budou moct vydělávat, tak nechtějí říct, ne, to vyřeší trh, nechtějí říct, do čeho by se mělo investovat. No a jsou tam snad ve vládě jinak vzdělaní ekonomové, než ti, kteří sedí v těch penzijních fondech nebo v těch bankách. Většinou mají to samé vzdělání, tak ty budou taky teda lépe alokovat ty zdroje, než stejně vzdělaní lidé, to vůbec nedává smysl. Tak ať nám to řeknou, do čeho budou investovat ty peníze, aby nesly takové výnosy, že to přilepší někomu k důchodu. Notabene se řekl, že to musí tam investovat lidé, kteří mají příjem nejméně na 40 tisíc korun, tak průměrný příjem je 26 tisíc korun, takže tím vůbec neřeší penzi většiny, drtivé většiny populace. Jenom skutečně je to za prvé přilepšení pro organizátory tohoto letadla. Tam to bude velké přilepšení. Za druhé možná, že možná ti, kteří se nechají nachytat, tak těch pár prvních jako v tom letadle, tak ty možná vydělají, ti další už asi tedy zřejmě ne. Další ročníky, co přijdou za 5, za 10 let, tak tam už to bude padat. A ti ostatní všichni, ty to budou sanovat. Ty na tom prodělají. Já bych chtěl vidět to dilema toho běžného občana, který má potom na výběr. Buď budu prosazovat, abych měl růst své mzdy, čili na úkor výnosů vlastně majitelů mé fabriky, a nebo teda budu říkat, jen si vemte ty peníze, když mě se to vrátí potom přes důchodový fond, který vlastní u nás 20% akcí. Tak to by mě zajímalo, do čeho dotyčený půjde. Bude mít méně peněz teda na to, aby teda vkládal, odkládal si tu sumu, na kterou se uváže, a bude si říkat, snad teda ten penězovod teda přes tu firmu, přes ten penzijní fond, mi tam potom vyústí do důchodu. Zbožné přání. A nebo teda si řekne, sakra, chci mít teda peníze teď a jako budu se užívat. Podle mě růst průměrné mzdy, nebo teda vůbec teda jako příjmu lidí, je přeci jenom vyšší než to, co se slibovalo, to 1%, které je stejně na vážkách, jako reálný růst, protože v posledních letech žádný reálný růst ty penzijní fondy v drtivé většině neměly. Naopak v mnohých státech to šlo ne o procenta, ale dokonce i o desítky procent dolů. A ještě chci, že teda ty dobře mladý ambiciozní muž se upíše a je to na celý život. Jo, tam není cesta zpátky. Tam není cesta svoboda volby, teď tam říkali svoboda volby. On bude 10 let, bude mladý úspěšný muž, nebo 15, ve 40 ho vykopnou. A co potom bude dělat, když je na to uvázaný až do 70, další 30 let, kde tam bude brát ty peníze? To je skoro až na lidský takový systém. No, já mám, to by mě zajímalo, co dotyčně potom udělají. Teda. A notabene to připomíná jinou věc, že vlastně
když jsme budovali socialismus, tak také jsme si říkali, že je ta odložená spotřeba, investujeme, byly právě investice velké, dokonce bylo nainvestováno tolik, že jsme museli dovážet pracovní síly, což už dneska asi tomu neuvěří někdo z mladých, protože tady máme 700 tisíc nezaměstnaných, v okresech někde až 30 lidí na jedno pracovní místo. Dřív skutečně tady byla situace, že byly takové investice, že se museli pracovní síly dovážet, například právě z Vietnamu nebo z Polska, z dalších zemí, šičky a podobně. Takže továrny tady byly. A to byl právě, což asi mladí nevědí, to byla záruka těch penzí, to byl ten penzijní fond, tyto investice. Zároveň to mělo tato investice přinášet jednak mzdy a jednak zajistit potom, až člověk skončí s produktivním životem, až bude skutečně starý, že u toho stroje nemůže dělat. Tady pánové si představují, že by třeba někdo mohl dělat do 80 a podobně, takové ty nápady, že jo, jako to je prostě asi těžko realizovatelné. A když skončí s tou prací a přijde na ten zasloužený odpočinek, tak právě tyto investice byly základem toho penzijního fondu. Jo. Tady pánové usměvaví, no tak pan Drábek se moc neusmívá, ten se takhle tváří zvláštně stále, ale tady pan Kalousek a pan Nečas se šťastně smějí, asi zřejmě počítají, že něco kápne i pro ně z toho penězovodu, jinak jsem ještě dlouho neviděl tak šťastného pana Nečase jako dnešní den, jedna na fotografii, ale i na obrazovkách České televize před chvílí. Takže tyto lidé prodávali tyto naše penzijní fondy vlastně. No. Ty šli, a nebudeme si nalhávat, že to byly nějaké jaksi vysoké ceny, za které oni to prodávali. Například Transgas, můj oblíbený, tam tedy byla sociální demokracie v tom zaháčkovaná, ale bylo to v období té spolupráce ODS a ČSSD, takže prodali za 100 miliard, dnes má hodnotu 400 miliard tento podnik. No a takhle asi mohli prodávat i ty jiné podniky, případně nechali rovnou rozkrást v rámci kuponové privatizace, no, nebo takzvané spontánní, jak tomu říkali, že spontánní privatizace manažerské. Ještě se vrátím k tomu důchodovému fondu, k tomu důchodovému účtu, aby byl teda přesnější. 1%, které by se navýšilo z těch 28 na 29, už by to v pohodě stanovalo, čili je ten prostor a tady je a není to nějaká suma obrovská, která by nás nějak extra zatížila. Vůbec ne, naopak dají se taky zrušit stropy, proč tady máme stropy, no. Proč máme stropy, no tak dalo by se to, bylo by, pokud by ovšem byla ta příslovečná politická vůle, takže spousta řešení by se dala najít. A skutečně ještě jedna věc, si řekl slovo rating, pan premiér taky jako hned říkal, že rating České republiky se zvýšil, už jenom v té představě právě kvůli tomu, že návrh penzijní reformy je. No nelze se divit, ratingové agentury žijí z toho, že se peníze točí na finančních trzích a tak mají pro koho bojovat. Takže finanční instituce, ty už se těší na naše peníze, které do tohoto kasína budou navedeny. Právě, že ten rating říká jenom o tom, jestli budete se mě schopná dostat svým závazkům splácet nějaké případné dluhy nebo podobně, ale neříká nic o tom, jak se bude žít těm lidem v té zemi. To jako ty agentury zase až tak příliš jako nezajímá. Víš třeba Řecko, kde jsme se dnes dozvěděli, že což je úplně tedy neuvěřitelné, a možná, že se k tomu přiblížíme, když nás tak pan Kalousek strašil tou řeckou cestou, takže podobnými operacemi se k ním dostat můžeme a Řecko bylo vlastně zbaveno naprosto veškeré suverenity, daně budou vybírat cizí státy a i privatizovat majetek budou cizí státy, tedy státy, kde jsou ty banky, které tak ochotně půjčovaly těm řeckým vládám, ne samozřejmě Řekům, ale spíše vládám, protože ty Řekové o tom zas až tak moc rozhodovat nemohli. Takže nakonec si přijdou na své všichni, kromě těch obyvatel Řecka. Jo. Ostříhají, jo, volno. Ještě se vrátím tedy k té penzijní reformě, k nějakým číslům. Ty pojišťovny penzijní mají mít povinnost nejméně 90% výnosů z investování aktiv a každoročně použít k navýšení vyplácených důchodů. Správní poplatky, zavedení účtu mají být odstupňované podle náročnosti investičních strategií od 0,3 do 0,6%.
budou si moct potom vybrat klienti, jestli teda rentu na 20 let, anebo si zvolit na spoření peněz částku podle průměrné délky dožití, ta bude vyplácena až do smrti, vyčerpané peníze se budou moci zdědit. A pak je tady, že maximální výše státního příspěvku na penzijní připojištění se má zvýšit až na 2760 Kč ročně, to, neboť byly vlastně schváleny tři zákony, jeden teda zákon o té penzijní reformě, o druhém pilíři, pak tedy právě novela zákona o doplňkovém penzijním spoření a třetí byl balík 24 dalších navazujících novel. Čili tolik k tomu zákonu, který dost výrazně ovlivní život mnoha lidí v této republice. Můžeme říct si předem, že negativně. V této republice negativně. Pozitivně těch na Wall Streetu a v Londýně a dalších finančních institucích. Novela zákoníku práce poškodí zaměstnance. Odstupné při výpovědi ze zaměstnání se bude řídit počtem odpracovaných let a omezuje se zaměstnání na dobu určitou. Opozice je přesvědčena především, že novela zákoníku práce posiluje postavení zaměstnavatelů na úkor zaměstnanců odboru. Však také prezident Svazu průmyslu a dopravy Jaroslav Hanák si pochvaloval, že poskytne větší volnost zaměstnavatelům a zaměstnancům domluvit se na vzájemných pravidlech. Dovedu si představit, jak někdo, který konečně po půl roce najde práci, jak si klade podmínky u svého zaměstnavatele, jak bouchá do stolu. Položitý může podmínky. Otázka je, jestli zaměstnavatel zvedne tu podmínku, případně jestli vůbec bude pokračovat v dialogu. Tak. Takže to ostatně taky koalice tvrdí, že to umožní větší pružnost pracovního trhu. Takže to péro, které tam bude nastaven, které tě brhne pryč zase za bránu, bude velmi silné. Velice pružné. Ano, opozice je naopak přesvědčena, že novela posiluje postavení na úkor těch zaměstnanců a odborů postavení zaměstnanců a že se rozšíří takzvané ty prekérní způsoby práce. Nejistota. Ano. Čekat na zavolání, na telefon. Můžete přijít, nemůžete. Typická nádeníčina. Mysleli jsme si, že to je za námi. A velký prostor pro prekérní formy pracovních vztahů, které nezajišťují zaměstnanci stejnou ochranu. Čili to získat pracovní poměr na dobu neurčitou, to začíná být asi terno. To je možná součást loterie. Máme spousty všelakých loterií. Možná udělají zaměstnavatel loterii pro ty lidi. Ano. Takže budeš si moc zaměstnání, když budeš mít možnost, tak třeba vyhraješ. Také se ruší některé stávající výpovědní důvody a naopak ty další, nebo ty zůstávající, mají nebezpečnější, obecnější formulace, takže bude snažší dotyčného vyhodit. Nově se zavádí výpověď kvůli porušení léčebného režimu při době prvních 21 dnů trvání pracovní neschopnosti. Třeba když usneš v horečce, přijde soudružská návštěva, zasloní tě, ty zrovna se neprobudíš, tak přijdeš o nemocenskou, o práci a budeš mít pěknou kaňku. Takže odboráři to považují za protiústavní, že by to bylo vlastně jako potrestání dvakrát, jednou výpovědí, jednou odebrání nemocenské. No, v podstatě dvojí tresty nejsou přípustné, ale tak. Pan Drábek to vidí trošku jinak. No, to je takové sčítání trestu, zatímco řekl bych v naší justice vždycky, když někoho za něco odsoudí, tak můžeš mít x trestných činů, dostaneš tu sazbu za ten jeden nejvyšší, zatímco v Americe tam ti to spočítají za každý trestný čin něco, tak v tomto případě se tak neděje, jedině teda u těch pracovně právních vztahů se tak stane. Takže tam je to horší než trestná činnost. Ano, v té obecné kriminalitě se to opatření nebude. A sociální změny v sociálních zákonech. Novinky v systému sociálních dávek ve vyplácení dávek zdravotně postižených a zpřísnění pravidel pro výplatu podpory nezaměstnanosti přinesou změny, které schválila ve sněmovně vládní koalice. Marta Semelová, poslankyně, ohledně právě
těch, řekl bych, pracovních testů nebo pracovních podmínek pro vyplácení sociální dávky upozorní. Bohužel v České republice řada míst, kde nezaměstnaní nemají čemu se vyhýbat, myslím tím jako pracovní, jako práci. Oni nezavadějí, tak se jim můžou ani vyhnout. Pracovní místa mnohdy v širokém okolí nejsou, takže už jak si vlastně komentoval i pana premiéra, jak někdo má pracovat, jestliže počet čekatelů na práci je 30 na jedno volné pracovní místo. Ono i mladého moderátora, ale zkušeného pana Železného, to také trošku učivilo ten postup, jakože máme samozřejmě garanci jednak na práci, takže už tady, jakože už ta práce není, tak to už je vlastně protiústavní. A když nemám tu práci, tak mám právo na zabezpečení po dobu, než ji najdu. Že? Tak tam to bylo dáno, že to snížilo, že vlastně, když si nenajdu do půl roku, tak pak už skončím na sociální dávce. Když mě kapitalista vyhodí třeba na hodinu, že? Tak nemám nárok, i když jsem si platil poctivě, tak nemám nárok na tu podporu nezaměstnanosti, což je taky zajímavý. No a teď se to vylepšilo ještě tím, že pokud do dvou měsíců si nenajdu to, co není, což jako těžko budu hledat, když něco není, tak to nenajdu prostě, protože ta práce, jak víme, prostě není, když je 700 tisíc lidí bez práce a na jedno pracovní místo asi v některých okresech i 30 lidí, tak jako těžko jim můžou najít. Že? A pokud teda premiér je přesvědčen, že to nějak dělají na schvál, nebo já nevím, ty lidi, že to sabotují, to budování kapitalismu, že nechtějí chodit do práce, tak ho pošle na nějaké nucené práce, což je taky vlastně protiústavní, on tomu říká veřejně prospěšné práce. Nevím, no, říká služba veřejnosti, ty jsi ty jo, nucené jsi práce, takže ty jsi, jako jeho, ty jsi slyšel něco jiného? Ne, já jsem si to přeložil do češtiny, protože služba veřejnosti, no. Tak ona není třeba ta služba veřejnosti asi tak dobře placená jako ta jeho služba veřejnosti nebo jeho sekretářky, nechci mu sát do soukromí, samozřejmě je to pan slušný, poctivý. Ale asi po těch dvou měsících ti lidé prostě, že nastoupí, co si pod tím máme představit, no většinou jde o nějaké to klasické zametání chodníků, dostaneš nějakou tu oranžovou vestičku, že jo, budeš uklízet v zimě sníh, na podzim listí, v létě po povodni, nebo já nevím co, prostě, no to je jedna věc, ale za druhé, na to jsou taky specializované firmy, které nejsou moc rádi, pokud ty obce a podobně si na to berou takhle ty lidi nezaměstnané, protože zase je to pro toho majitele firmy přeci jenom dobrý kšeft a jako proč by to měla dělat, nebo jak to budou dělat, to si taky neumím představit. Takže po dvou měsících veřejné práce to bude v podstatě několik desítek tisíc lidí. Neumím si to představit, jak to zorganizuje tenhle ten stát, který není schopen zorganizovat ani dostavbu jednoho kilometru dálnice na Hradec, který ustaví, já nevím, kolik 10-12 let, možná díl. A z toho se 5 let táhá o nějaký pozemek s nějakou paní farmářkou, jak se dneska říká, statkářka. Paní farmářka nakonec to prodala, všichni se radovali, ale pak se zjistilo, že tento stát v čele tady s panem Nečasem a tady se smějícím se strážcem státní pokladny s panem Klauskem nenajde v tom svém bilionovém rozpočtu ani pár těch miliard nebo korun, nebo já nevím. Tam šlo asi o 200 milionů. 200 milionů, možná, že by tam měla být nějaká jednou křižovatka. Já vím o jednom ministrovi, který má možná v kapse 200 milionů. No. Ne, sice zrovna, asi rok je tam, nebo půl milionu, nebo dva roky je tam. A no, tak byly takové případy, že jo. Některé peníze skončily třeba i 300 milionů někde na účtech a stále tam leží, že pane Vondro a Promopro, ale prostě najednou si zjistí, že na tuto stavu zase peníze nejsou, takže nevím, jak tito lidé budou organizovat veřejně prospěšné práce pro desítky tisíc lidí, kteří po dvou měsících tady budou muset být takto zaměstnáni a jestli to vůbec stojí za to, protože vlastně dva měsíce budou bez práce, pak budou do toho půl roku, teda tři nebo čtyři měsíce někde veřejně pracovat a pak se řeknou ADIE. Riskuješ, protože jedno z sedmých pravidel je, že zatím si musel, na to, aby si měl podporu nezaměstnanosti, jak si musel opracovat 12 měsíců během 3 let, teď to bude jenom během 2 let. Čili pouze jako 50% času můžeš jako být mimo a 50% musíš pracovat. Obávám se, že to je jeden z toho zase. To je vyloučeno. To jako
To jsou absurdní balíčky, co tady usnesli v té sněmovně. Možná ten Cromwell, ač ho nemá moc rád, měl pravdu, když jim tam přišel do té sněmovně říct, byli jste tady už dost dlouho na to, abyste udělali ještě.